Leoš Valášek, biolog z Mikrobiologického ústavu Akademie věd v Praze. Ve svém úspěšném projektu se zabýval regulací syntézy proteinů a způsobem, jakým dochází k sestavování preiniciačních komplexů. To jsou komplexy, které jsou tvořené ribozomem a kopií genetické informace a celou řadu dalších faktorů a vlastně mají za úkol rozpoznat začátek té genetické informace. A ten konkrétní úkol byl studium jednoho z těch faktorů a jeho vliv na regulaci tohoto procesu. Regulace syntézy proteinů, takzvaná translace, je proces, během kterého dojde k přečtení a následnému překladu genetické informace do proteinů, která je uložená ve formě DNA. Nadneseně lze říct, že syntézou proteinů se genetická informace zhmotní a vdechne buňkám život. Translace probíhá na makromolekulárních buněčných mašinách, ribozomech. Dalo by se to připodobnit k počítači. Máte hardware, kde je vložená informace a ta informace je mrtvá, de facto je tam jenom vložená. A pak máte software a ten software tu informaci využívá, nahrává, zpracovává a vlastně ten počítač oživí. A to jsou vlastně ty proteiny. Ty proteiny jsou vlastně buněčný software, který s tou buňkou potom pracuje, ale bez toho hardwareu by nemohly fungovat. Tenhle konkrétní projekt je inspirován komplexem, který je tvořen v lidských buňkách z 12 podjednotek, 12 menších proteinů, které se spojí v jeden velký komplex. A ten komplex reguluje celou řadu procesů. A nás vlastně zajímá jednak, které ty procesy reguluje a jednak, co se stane v buňkách, kde ty jednotlivé proteiny třeba chybí. Což se často stává v buňkách, ve kterých probíhá rakovinné bujení. Výzkum tak měl zjistit, jakým způsobem změny ve složení tohoto komplexu ovlivňují život buňky a základní proces tvorby proteinů. Tohle je jeden z hlavních instrumentů naší práce, který nám vlastně pomáhá vzít buňku a z té buňky vyizolovat ribozomy, které potom studujeme. Říká se tomu frakcionační instrument a je to vlastně de facto úplně první zařízení, které jsme pořídili, když jsme laborku založili. Nám to udělá takový pík. A jakmile ten pík se někde objeví, my přesně víme, v které té zkumavce se vyskytuje a tu zkumavku si vezmeme a tam máme vlastně ten ribozom, tu frakci, kterou chceme studovat dál. V rámci výzkumu byly testovány proteinové interakce LF3 komplexu s ribozomem pomocí hmotnostní spektroskopie ve spolupráci se skupinou Petra Nováka z Mikrobiologického ústavu. Na základě získaných výsledků pak byly vytvářeny modely struktur. Na tu strukturu ribozomu my jsme pomocí takové techniky, kdy crosslinkujete proteiny mezi sebou a ještě zribozomální RNA, tak pomocí té techniky jsme vlastně namapovali, kde se ten komplex, který studujeme na tom ribozomu, nachází. A díky tomu, že víme, kde se nachází a víme funkční místa, která na tom ribozomu jsou, tak jsme schopni predikovat, co ty jednotlivé komponenty toho komplexu, ty subjednotky, ty proteiny, které tady jsou znázorněné různými barvami, tak jaké funkce mohou vykonávat. Zhoršená regulace translace přispívá k zhoubnému bujení. Toto zjištění je tak důležité třeba i pro další výzkum rakoviny. Tady jsme vlastně studovali, jakým způsobem ten lidský iniciační faktor 3, který se sestává z 12 subjednotek, napomáhá sestavování těch preiniciačních komplexů. Cílem té práce bylo postupně odstranit jednotlivé subjednotky, v tomto případě například K a L, a zjistit, jak bude to sestavení toho preiniciačního komplexu ovlivněno. My víme, že v různých typech rakovin dochází k tomu, že některé z těch proteinů, které jsou zde znázorněny, chybí. A tím, že chybí, dochází k deregulaci té syntézy proteinů. To znamená, že se mohou vytvářet proteiny, které mohou zhoršovat průběh toho nádorového bujení. A naším cílem vlastně zjistit, co se vlastně konkrétně děje, co se stane, když ztratíme protein K a L v těch rakovinných buňkách, které proteiny jsou a které nejsou vytvářeny a jakým způsobem tenhle proces může to rakovinné bujení podporovat a de facto ten průběh zhoršovat. Výzkum regulací syntézy proteinů je podle doktora Valáška nekončící proces. Výzkum tak pokračuje a je podporován grantem EXPRO. My jsme používali modelový systém a teďka půjdeme do buněk a podíváme se vlastně, jakým způsobem ty procesy probíhají, popřípadě neprobíhají, když je něco špatně na celogenomové úrovni.